tady je Radžníš, já vás srdečně zdravím, vítám vás u Siderického kompasu na měsíc Červenec a Srpen. Tentokrát jsou uh, tyto měsíce takhle zcuknuté do sebe, protože na přelomu Července a Srpna mám tradičně svoji dovolenou, tak uh, možná s tím bych mohl zmínit, že samozřejmě výklady, které si objednáte v červenci na začátku, tak vypracuji do dovolené, ty, které objednáte během dovolené, tak vypracuji po návratu, a nebudu to nějak a, zdržovat, budu se snažit ty objednávky a, zpracovat co nejdřív, tak to je jenom taková technická poznámka a, stejně tak a, bych ještě upozornil na to, že se otevřel opět silný transformační proces, ten už byl otevřený loni ale spoustu z vás mi psalo, že nestihli vstoupit, tak máte teď znovu možnost, všechny a, vlastně popisky najdete nebo odkazy najdete v popisku videa a Ovšem, co tady budu mluvit, takže to už nebudu zmiňovat dokola. Skype poradna běží každých 14 dní ve středu, a pak dále probíhají konzultace v desné v tuto chvíli, první pátek v měsíci. Tuším, že v srpnu ta možnost nebude, tak pokud zvažujete něco skonzultovat se mnou, červenec. A pak by to byla ještě jedna věc. <laughs> Děkuji všem, kteří se mnou sdílí své fotografie, a kde mi posílají, jak si čtou knížku Poslední noc v New Yorku. Mám ji tadyhle za sebou, můžete ji vidět. Pokud byste někdo chtěl ode mě knížku i dostání na Amazonu nebo iTunes, a je dobré, když tu fotku dáte třeba na sociální síť s hashtagem y já tomu říkám prvny, mě se to dobře pamatuje. <laughs> a dále samozřejmě můžete nakupovat oblečení, které jsem designoval na Redbubble a karty, které vidíte za mnou na The Game Crafter. Tak to je v cukuletu všechno. No a co se týká samotného siderického kompasu, tak musím říct, že tady ještě zvažu různé možnosti, jak to udělám a jak vám budu vykládat. Mám takový dojem, že vezmu tarot pana Rohlíčka a budu dotahovat karty z různých dalších balíčků, které mám. Nechám to asi volně, aby u každého znamení vyplynulo to, co vyplynout má, nebudu se snažit o stejnou formu. A chodilo mi tady ale vytáhnout kartu anděle hvězdného avalonu a to proto, abychom se podívali na to, co je pro nás všechny na to léto společné. Takže anděle hvězdného avalonu a co je pro nás všechny společné. Čím se nám to vlastně otevře? <coughs> Gehaniel. Gehaniel je uvolňovač emocí a říká: Uvědom si pouto s ostatními. Jsi tvůrce. Nenasytnost a lakota ti zabraňuje žít. Chce to odvahu. Potřebuješ si naordinovat vlastní způsob léčby. Miluji sám sebe, miluji víc i své stíny. Nikdo není dokonalý. Jsi perfektní takový, jaký jsi. Tahle karta mi říká jednu důležitou věc vlastně nikdo z vás v tuhle tu chvíli nechce slyšet žádnou radu. Ani ode mě, ani od nikoho jiného. Protože ta věta, potřebuješ si naordinovat vlastní způsob léčby, znamená, že jste vlastně alergičtí na to, když vám někdo řekne, co byste měli. Protože víte, že ten člověk nemá dostatečný vhled do vašich záležitostí, byť jsou jeho schopnosti, jaké jsou. <laughs> A potřebujete Tedy jít na svoje srdce, rozhlídnout se, co tam máte, jak se cítíte. Potřebujete se rozhlédnout do svého života, co se v něm všechno děje a najít vlastní recept, jak vyjít ze svých starostí a problémů a možná se nechat inspirovat. Možná. Ale to je až ten krajní případ. Je to jako kdyby jste měli teď v tuto chvíli lepší rozhled ve své situaci, rozhodně mnohem lepší v tom dlouhodobém slova smyslu, že víte, odkud jdete, kam jdete, když to, když vám lidé dávají radu, tak ta rada přichází z nějakého mělkého vhledu nebo z vhledu, který zasahuje jenom do nějaké částečky vaší dlouhé cesty do vašeho osobního mýtu a vám tam ty rady prostě nezapadají, protože víte, že ten člověk brouzdá po tom povrchu. Uvolňovač emocí, Gehaniel, bude čistit všechny naše emoce, takže budou vystávat na povrch. Slzy, smích, strach mi tam i chodí. A nenasytnost a lakota, která ti zabraňuje žít, vlastně říká, že na něčem lpíš, že na něčem lpíš, že máš nějakou utkvělou představu a ta představa, kterou máš, ta utkvělá představa, je právě to, čeho ty chceš dosáhnout a ta rada z vnějšku od Gehaniela, i když nevyžádaná v tuto chvíli, je, trošku to uvolni. Najdi způsob, jak uvolníš tu svoji nenasytnost a lakotu v tu danou chvíli, v té dané věci a to ti pomůže. Protože ta touha to mít, ta touha toho dosáhnout, zabraňuje vlastně člověku žít. Miluj sám sebe víc i své stíny, miluj svou odvrácenou tvář, miluj své chyby, miluj to, za co se sám odsuzuješ. Nikdo není dokonalý, to vědomí měj, když se díváš na druhé lidi, ale zároveň si uvědomuj, že jsou všichni perfektní takový, jaký jsou, včetně tebe. No a teď už se podíváme na to, co nám vyvěštili karty. Užijte si to. vás srdečně zdravím, vodnáři, a vítám vás u vašeho výkladu. No a my se podíváme, co vás čeká během letních měsíců. Pokud jste na rozhraní a s kozorohem, mrkněte ještě na kozoroha pro upřesnění. Pokud s rybami, tak mrkněte ještě na ryby. Pro mě to rozhraní znamená plus minus 3-4 dny. Ještě cítím, že mám trošičku míchat. Tak. No, když se podíváme na měsíc červenec, je tady vidět jako ústřední karta takové plánování. Plánování z mé malé vlastní reality. Napojuju se na věci, které jsou ode mě dál a také se snažím vymyslet, kam pojedu, kam odcestuju. Možná si tady i s ním o tom, že mm, pojedu na nějakou krásnou dovolenou. Je to tady vlastně ve formě určitých představ, ale jsou tu i určité fyzické cesty, a pokud cesty, tak spíš do vzdálenějších krajů, které jsou spojeny ale s nějakými osobními cíly. Já nemůžu jet jenom na nějakou dovolenou. Musí to ještě splnit nějaký můj jiný cíl. A zároveň tady ty dva aspekty, ty stinné, je, že si tady uvědomujete nějaké nespracované věci, které teď odkládáte stranou. Jsou to věci nespracované jak v realitě, tak vlastně na úrovni duševní. A je tady ale vidět celkem pohoda kolem financí, a i taková radost na poli domácnosti je vidět, že jste se něčemu přiučili, hlavně co se týká financí, ale přesto máte počítat s nějakými situacemi, kdy. Které jsou neočekávané, ale nechodí mi tady, že jsou to věci nějaké velkolepé. Počítejte s tím, že se mohou plány změnit, že ty plány se mohou měnit na základě požadavků rodiny nebo skupiny lidí, se kterými cestujete. A nebude to vlastně ve výsledku přínosem pro nikoho, není tam. Někdo, kdo by v té záležitosti vyhrál, ale je tam vlastně takové, řekněme, handrkování, výměna názorů, nějaké kompromisy, ale chodíme, že ty kompromisy jsou v podstatě nutné. Nejhorší na tom asi je, že vlastně v tom. Všem vnímáte vy nějaký podvod, že vlastně jste se mohli vy sami rozhodnout úplně jinak, že jste toto mohli, řekněme, eliminovat tím, že, jste se, že byste se rozhodli pro něco jiného. Nicméně vaše volba je v tom vyrazit s někým někam nebo něco uskutečnit s někým a vydělat nějaké penízky, ale vlastně, když se to dá do procesu, zjistíte, že jste se nějakým způsobem podvedli, že to rozhodnutí, které jste udělali, není tak úplně podle vašeho srdce. Možná jste podcenili trošku svoje vlastní stíny. Které vás potom doženou, že tam můžete mít potom vztek, můžete si říkat, no tak to teda, takhle jsem si to nepředstavoval, ty jsou ale sobecký, ty jsou takový, makový, že tam může být potom vztek vyprojektovaný na ty lidi okolo, ale víceméně se ukazuje, že ten vztek pramení z vás, ze špatného rozhodnutí a to je, řekněme, mrzuté, ale není to úplně, řekněme, životabortící. Hmm. Když se podíváme, jak se to promění do toho a, srpna, tak je tam větší a, klid ohledně jakoby, věcí, protože ty věci se vyjasnily. A, vy tam jste opět na koni v určité síle, v pozici, v pozici pozorovatele. Chodíme mi tady uh, hodně ještě ve spojitosti s touto kartou, že se přidávám k někomu, kdo někam jede. Že jdu jako nějaká součástka party, ale vlastně, když se potom na to podíváte zpětně, tak zjistíte, že. Uh, jste pozorovateli toho, co se děje, dělalo vám to sice stresy, ale přivedlo vás to i k tomu, abyste udělali nějakou změnu. Zdá se mi, že trošičku vyselektujete svoje přátele. a je velmi zajímavé, že se tady ukazuje na nějakou nečekanou avantýru, která je tu velmi jako pod ochranou mi přijde, je tady vlastně esoholí, esokalichů, to mi přijde jako penis a vagína, a pod hvězdou, pod tou ochranou. a Je vidět, že se to nedá řídit. Tady máme čarodějku, která letí na koštěti, nemá ruce, co znamená, děje se to. Je to uh, hodně silné. A je docela dost možné, že to je něco, um, co budete vnímat jako benefit pro sebe z toho, že jste prožili něco vášnivého, krásného, uh, co jste ani vlastně nečekali, ale chodíme, že um, um, je to v určitém slova smyslu tajemství, tajemství, které a, není možné sdělit, možná, že to vznikne mezi vámi a někým, kdo je zadaný. A, a to vám přinese takové jakoby přemýšlení, otáčení na madraci v posteli nebo a, ve stanu, kdo ví. V každém případě mm, je to pro vás hodně citlivé, protože jste nečekali, že vás to tak vnitřně sebere. Je tady určité zamilování a dokonce zamilování stejných jako kvalit, že vlastně se tady setkává král mečů s královnou mečů. Dále mi ale chodí, že pro některé z vás bude potom těžké akceptovat to, že ten člověk, se kterým jste měli avantýru, se už nějakým způsobem rozhodl pro to, s kým svůj život prožije. Protože to je obecný výklad, tak se tady takhle ukazuje víc těch variant. Pro některé z vás to bude vášnivé setkání, ze kterého vznikne vztah, pro někoho to bude vášnivé setkání, ale s někým, kdo je zadaný. Hmm. Když se podíváme na to, co to pro vás znamená duchovně, máte tady kartu Plavce, ten mě odkazuje vlastně k létu, k vodě. Nicméně princip nahoře je oplodnění. Toto by mohlo být, že i z toho něco vznikne. A škodlivý duch je. Ta infiltrace někam do nějakého vztahu a rozmnožení samozřejmě přirozeně přichází jako důsledek toho, a plavec je výsledek. Musím tu situaci nechat plavat, ať se vlastně vyvine sama podle svých vlastních zákonitostí. Ale přináší to tu změnu. Musím říct, že ve vašem případě uvolňovač emocí bude ta situace kolem toho velmi intenzivního prožitku, toho sexuálního spojení a zároveň to bude spojené i s tím, jak moc vás to niterně zasáhne. Když se podíváme na ty tři nevyžádané rady, které možná budete kvitovat s povzděkem a s povděkem, no možná i s povzdechem později, Sněti berou sílu, to máte stejné jako kozorozy, co znamená moc nesněte, spíš buďte v realitě, buďte nohama pevně na zemi. Stanov si jasné priority, to je také stejné, jako u kozorohů, tady zaměřte se na to, co chcete a můžu někomu dát, co ti patří. To je velmi zajímavé, že vám padly úplně tři stejné karty, já mimochodem karty míchám mezi videama a míchám je pečlivě a zdá se, že tady to prostě není náhoda. Takže Padly vám stejné rady, stejně jako kozorohům, takže bych vám doporučil pro jistotu smrknout i na výklad u kozoroha a protože nám to padlo tady jako tři rady, doporučil bych to všem, nejenom těm, kteří jsou na rozhraní. Tak jo, budu vám přát, ať je to alespoň příjemné, obohacující a no, budu se těšit na setkání příště. Mějte se krásně. Rád bych vyjádřil díky všem svým úžasným patronům, kteří podporují tento YouTube kanál. A děkuju za všechny odběratele, protože cítím tu povinnost vyjádřit vám díky za každou vaši korunu, kterou směřujete ke mně, abych mohl tvořit s větší lehkostí, radostí a abych se mohl uvolnit do své tvorby, a prostě vykládat karty. Je to úžasný pocit, naplňuje mě radostí, vděčností, takže se vám klaním, mý patroni.